Wow, takže čus, já vás vítám tady toho dalšího videa a jak vidíte, tak tady to video není takový normální jako každý jiný. OK, žádný moje video není normální, ale to jde stranou. Prostě takový ten úhel kamery zase takový divný, ale prostě tady to video, který natáčím takhle rychle, protože jak jste si už asi všimli, tak na mém YouTube kanálu dlouho nevyšlo žádný video. Když nepočítám to úvodní video, který jsem sestřel nějaký moje starší videa a dal jsem to jako úvodní video, už nějakou další dobu nevyšlo žádný vlog nebo něco takového. A to je z důvodu, že jsem si dal pauzu, jelikož jsem po Craftconu potřeboval takovou pauzu, trošku si všechno promyslel. Se zase připravovat další projekty pro vás, dohodovat se s různýma firmama ohledně spolupráce a takhle, tak jsem si dal teda pauzu. A takhle vlastně tady tím bych vás chtěl pozvat na můj fanpage facebook.com/freescootofficial, kde vlastně kdybyste byli, tak byste se vlastně dozvěděli, že mám teďka pauzu. Takže proto vás chci pozvat, abyste se podívali do popisku a šli na můj Facebook freescootofficial, jelikož tam je teďka nějak 3300 lidí a já mám 16 000 odběratelů, takže si myslím, že by tam mělo být víc lidí. Takže určitě, kdo na to kouká, tak pojď se do popisku a tam máš rovnou odkaz. Úplně první tam máš odkaz na můj fanpage a pod tím máš odkaz na Instagram, kde mě můžeš followovat, protože každý den nebo obden, fakt jakože se snažím každý den přidávat nějakou fotku nějakým popiskem. První odkaz máte na Facebook, tam určitě dejte like a pod tím máte odkaz na Instagram, kde mě followujte. To je všechno, to je jenom taková informativní video, jenom abyste viděli, co se mnou je, jsem jinak v pohodě, úplně v chillu, jsem úplně takový hyperaktivní, jak jsem dlouho nemluvil a připravuju pro vás velký projekty, bude to hrozná prdel, připravuju pro vás prank, připravu pro vás takovou challenge, takovou výzvu, připravu pro vás to hodně, takže určitě nezapomeňte dát odběr na můj YouTube kanál, dát like na toto video sdílet, ať se to dozví více lidí, kteří mě sledují, ale zrovna na to video nenarazili a já s váma loučím a peace s váma lidi.